otázka o nutnosti postavit nové sídliště. Po ošetření u doktora Strossmayera odjíždí do hotelu Hrbich, kde se setkává se svým bývalým milencem Vytázkem a jeho přítelem Rottenbergem. Mezitím Rumborak vykrádá cirkus Huberto a Rada Vacátko s detektivem Thompsonem se vydávají po jeho stopě. Na co si to hrajeme? Na poplach prvního stupně. Rychle vypněte hru. CML. Hovoří CML. Centrální mozek lidstva. Nebezpečí. V hvězdném prostoru AL-36 propočten neznámý objekt směřující k Zemi. Rok 1984. Adam B. Navrhují expedici do 20. století. Expedice Adam 84. Expedice naděje. Tak šťastnou cestu. Rok 1984. Na šedivé obrazovce normalizační televize zazáří jako kometa seriál Otty Hoffmanna a Jindřicha Poláka o expedici z budoucnosti hledající záchranu lidstva v zápiscích malého chlapce. Pro generaci dnešních 25-tníků je to první setkání s filmovou sci-fi a díky atraktivnímu obsazení také s erotikou. Na ploše 4 celovečerních filmů se rozprostírá jediný český seriál zařaditelný do světového popkulturního kontextu. Technické detaily, dechberoucí triky, kompaktní vize budoucnosti, hrdina, se kterým se lze identifikovat, komediální situace, akčně reklamní vizualita, to vše vytvoří kult seriálu Návštěvníci. Pozor vpravo. To je kamera. To byla kamera. Seriál si získá fanoušky na celém světě. Sie werden immer da bleiben. To pro mě byl v dětství velice určující zážitek. Podnítí zájem filmových badatelů. Slavná světelná komunikace z blízkých setkání třetího druhu velmi připomíná světelnou komunikaci ponorky se skladem zbraní. Stane se předmětem absurdního soudního procesu. Kdyby to nebyl historik, kdyby to nebyl akademik Filip a kdyby mu nebyl tak podobný. Natáčení zanechá nesmazatelné vzpomínky v myslích herců. Víte, jak se říká týhletý rybě, strh mě zpátky a říká, ty se říká zabija. Na český štáb nezapomene ani západoněmecký koproducent Mintefery. 12 Uhr Feierabend, anderthalb Stunden, eine halbe Stunde mit dem Omnibus fahren in irgendeine Kneipe. A konečně Návštěvníci jsou seriálem, který navždy obohatí slovník češtiny. Amarouny. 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 Jednoho krásného dne, kdy jsme se jako vždy setkali s Otou ve Slávii a neměli jsme, byla to taková doba, kdy jsme hledali příběh. Jo? My jsme se scházeli a vykrádali jsme si, někdy to bylo velice hloupý, někdy to bylo chytrý, ale prostě hledali jsme látku. A Ota přišel rozlobený a povídá mi, prosím tě, já jel tramvají. A tam byla maminka a ten kluk furt něco šeptal, a ona mu dala strašný pohlavek. A já jsem si při té příležitosti řekl, možná, že teďka dala pohlavek budoucímu Einsteinovi. Teď nikdo neví, co je jaksi v těch dětech. Zítra se uvidíme. Ale kde? Zítra si tě chytnem, ty syčák Vernau. Wir standen ja im Westen in Konkurrenz mit den beginnenden Science-Fiction-Serien. Die aus Amerika kamen. Například ten nesmyslný seriál Obludy z konce galaxie. Člověk se jen dívá. Und auch E.T. fing damals an. Wir waren nicht mehr die alleinigen Beherrscher des Fernsehens, wie es vorher bei Pantau war. Pantau stand in Konkurrenz zu Pippi Langstrumpf. Da gab es nur zwei Serien. Und es gab noch kein kommerzielles Fernsehen. Das kommerzielle Fernsehen entwickelte sich. Also wir mussten anders kämpfen. Man muss der Gesellschaft Stoff geben, über den sie lachen und weinen kann. Tak
každá krásná žena se normálnímu člověku líbí. A nebudu říkat, že Dáda Patrasová, kterou jsem tam do této role vybral, že neplnila tento úkol. Jmenujete se Káťa Jandová, narozená 6.12.1961. Zunächst mal muss eine Idee, eine Philosophie da sein, die sozusagen das Ganze trägt. Dazu gehört Erotik, dazu gehört neben der Action auch die Spannung. Und dieses Gesamte ergibt kein pädagogisches Konzept, sondern gibt ein Lebenskonzept für Produktion. Na návštěvnicích je zajímavé to, jak snadno se dají zařadit do kontextu světové sci-fi. Těch inspiračních zdrojů v návštěvnicích je celá řada. Třeba auto návštěvníků, které Lada Niva je vybavena spoustou vychytávek, které známe z bondovských filmů. Pro jistotu jsem změnil barvu i číslo. Máme zpoždění a vy si hrajete. Eine Menge origineller Science-Fiction-Ideen, für die es gar kein konkretes Vorbild in Amerika gab, hier gefunden wurden. Die Reise unter der Erde, das war ja alles ganz neu. Nádher. No to je přece princip Krtka, kterého jsme vyvinuli pro industrializaci měsíce a ostatních planet. Tak třeba použití auta jako stroje času. Návštěvníci ho mají 2 roky předtím, než Robert Zemeckis ve své trilogii Zpět do budoucnosti. Expedice Adam 84 a rozbíjí nám Expona. Co s tím budete dělat? Trošku to upravíme pro přesun v čase. Pancéřové plásty, automatika. Vy to zničíte. To je unikát, to jezdilo ještě na benzín. Víte, co to je? Maloobsahový automobil s pohonem všech kol. Progresivní konstrukce. To startovalo i za teploty -25 stupňů. Dvouokruhová brzdová soustava. Co vám to vůbec povídám? I v mnoha dalších detailech se konstruktéři poučili z dobových filmů. To, co teď vidíte, jsou opravdové střelné zbraně z 20. století. Film Armageddon, který podobně jako návštěvníci vypráví o zemi ohrožené nárazem meteoritu a podobně jako v návštěvnících se i zde vysílá posádka hrdinů, aby tomuto nárazu zabránili. Bereme to spíš jako důkaz toho, že se Jindřich Polák pohyboval ve stejné nebo podobné myšlenkové linii, než jako to, že by Michael Bay vykrádal návštěvníky. To je patrné už z porovnání postavy Bruce Willise a akademika Filipa. Ty postavy opravdu nemají, kromě zbytku vlasů, toho moc společného. Kineto. Díky. Znova opakuji. Žádné zásahy do historie. Nikdo z nich tam nesmí tušit, že jsme návštěvníci. Ostatně něco takového by ani nepochopili. Myslím, že to je nádherný důkaz toho vizionářství těch lidí, co to dělali u nás. Já se nejsem sám, komu laserová pilka z návštěvníků, kterou najde děda Drchlík, připomíná takový malý český světelný meč. Po tebe hoři, promyšlel směš do nebe. Ta výtvarná práce se prováděla pomocí pistole na americkou retuš a tou pistolí se černou barvou, to znamená negativně, stříkaly světelné efekty. To znamená, stříkaly se nějaký záře, když bylo potřeba udělat laserový paprsek, tak se to stříkalo podle masky, aby to mělo ostrou hranu. To
Oni teda mají nějaký ty laserový podpalovátka a jsou to prostě rekvizity, které se stanou součástí toho jejich světa a tím pádem ten svět vypadá potom o to fantastičtěji, když tam takovéhle věci jsou brané jako něco samozřejmého. Na což samozřejmě teda přišel ten Lukas, před ním na to přišli, dejme tomu, když natáčeli Star Trek a Polák na to přišel taky. Špinavé nádobí, zlikvidujte to, ať tu nezůstane nepořádek. Ve výsledku ten obraz odpovídá tomu, co dělali v těch vězných válkách. A my jsme vlastně na postup, jak to vyrobit, právě tady za pomocí zařízení, který je za mnou, zařízení na kopírování vzdušního obrazu, jsme ten postup vlastně si tady vymysleli sami, no a pak jsme se nestačili divit, že vlastně velice obdobným způsobem, akorát na zařízeních mnohem výkonnějších a mnohem operativnějších, to dělali v té Americe. Příprava startu. Zrušte ochranu. A vymysleli jsme si, že kolem toho poklopu bude přejíždět světelný paprsek. Tím, že bude přejíždět, tak jsme museli okýnko po okýnku tou pistolí na americkou retuš nastříkat jednu po druhý ty fáze. A teprve po nasnímání se z těch jednotlivých fází a po vyvolání se vytvořil kopírováním okénko po okýnku pro diváka ten pohyb. V současné době díky počítačům už nemusíme čekat na vyvolání materiálu, můžeme si tu kreslenou animaci si můžeme spustit v reálném čase, ale i když máme tyhle ty možnosti, tak bychom stejně v současné době asi používali spíš řešení, prostorové řešení, takzvané 3D prostorové řešení a v podstatě tímhle tím samým způsobem bychom mohli realizovat třeba i CML. Nakonec dopadl sice velmi dobře s pomocí klasických materiálů, ale přece jenom na současné představy, na současnou dobu by měl být trošičku živější, trošku měkčí, trošku blížší takový biologický realitě. Kinetar. Díky. Znova opakuji. Žádné zásahy do historie. Nikdo z nich tam nesmí tušit, že jsme návštěvníci. Ostatně něco takového by ani nepochopili. No zase u práce, zase u stolu. Vy musíte, tady se na sebe podívej, už tě takhle mám připravený. No. Tady konečně. Jo. Co? Kde to je? Tady. Kolik je to let? Je to 20 let? 20 let. 20 let. V tomhle okamžiku jsem sněl celý život. Záznam. Je to bod v mimo prostoru. No fakt, já to vypočítal. Ali. Dobrý večer. A domů. Ali, slyšela jsi? Možná jediný okamžik, kdy se člověk jakoby přiblížil tomu, těm schopnostem Adama Bernaua, tak bylo, když na výšce se v rámci matematických vzorců řešila teorie relativity a jak k ní dojít, tak to byl možná ten jediný okamžik. Adam Bernau, Viktor Král. Co to vlastně bylo, to homidování? To se malým dětem neříká. Já jsem si myslel, že jsem to pochopil ve Vil Hruze. No tam se humidoval. Tam se humidoval. Padl. Ne, ještě jednou stop, to ne, to je ta pointa i pryč. Prosím vás. Ne, já myslím, že bylo dobrý. Stop. Vlastně se za těch 500 let ani tak moc nezměnilo. Posledně, když jsme u nás humidovali, tak jsme si říkali, že... Co to vlastně bylo, to humidování? No to bylo, to později vysvětlím. No, stačí. Bylo ono, později. Já, Růza, tam bydlel štát. Mě teda bylo líto, že jsem tam nebydlela. Tam vlastně probíhal permanentní mejdan. Hele, tady jsem nahá, to je ono. Ano.
To mě teda viděl jenom datel, jo. Tomhle oni snad doopravdy... Pardon. Chodili v těchto hadrech. No prosím. Vám to ale sluší. Já jsem věděla, že ten záběr tam je nutný, že to prostě není jen tak nahota pro nahotu. No a taky jsem si říkala, že prostě nebudu sráb, takže to udělám. Řekl se, spěcháme. Slečno, na toho dětka se vykašlete. Pojďte se na řeknem. Ahoj. Ahoj. Ty pak vyprávěl, že jsi měl to zrcátko takhle. Jož. Já jsme koukali za autem všechno. Koukali, jo? Koukali. Jste zprostáci. Určitě ten vývoj bude nějak pokračovat. Za těch 200 let prostě lidi nebudou nemocní. Absolutně nebudou nemoce, ty vyhynou, ale co budou mít, budou určité důsledky, přece jenom. 2 roky experimentů a konečně mám chřipku, všechny údaje souhlasí, je to nádhera. Teplota přes 38, zahlenění, lepkavý pot. Samozřejmě to zkouším na sobě a na dobrovolnicích, přece nebudu tím smicnem infikovat morčata. Dříve nejrozšířenější choroba, než byl vynalezen antichrypí. Geniální jako všechno prosté. Stačí jediná malá pilulka. Taky spolkněte a dejte se laskavě dokupy. Za pár dní budete mít šanci dostat chřipku i bez experimentu. Možná i mor. Posíláme vám raketoplán. Dodnes se mě lidi ptají, jak mi chutnaly amarouny. Ty amarouny nevypadají špatně. Amarouny byly upřímně řečeno příšerný, to byly hnusné věci. To byla obarvená želatina a rekvizitáři, aby nám to chutnal, tak nám do toho nalili trošku octa. Ubytovali jsme se, uskutečnili nákupy, zcela nenápadně jsme se přizpůsobili okolí. Ale bylo to taky geniálně vymyšlené slovo, umělý slovo, který vlastně přešlo do slovníku. Já už jsem mnohokrát slyšel, to vypadá jak amarouny. Naprosto bez souvislosti s návštěvníkama, že už se tím vlastně označí kvalita. Ale na někoho si ještě musíme vzpomenout, že jo? Tady. Akademik. Mm-hmm. O, skvěle. Na toho nelze zapomenout. To byl takový miláček. No. No, říkal, že nám dají peníze. Hm. Tady. To seš ty tady, ten neostrej. To seš ty, jak on je z tebe zoufalej. Nic nebýt, vyplivnout, nevíte, co v tom je. Strašně to pálí. Co jsem vám říkal? Karas. Ale hřeje. Já mám z těch svých seriálů tohle nejradši. XB28 volá CML. CML
děkuje. Vzhledem k tomu, že vím, jak většinou vzniká hudba k televizním seriálům, tak na rozdíl od toho běžného procesu, tady jednak ty postavy mají teda svoje motivy. Není jich nějak extra moc těch motivů, ale co mi připadá nejzajímavější, že tam opravdu jsou spousty, možná rozhodně teda desítky variací na většinu těch motivů, včetně variací, které tam zazní, myslím, jednou za těch 15 dílů. Tenkrát mě ovlivnila hudba k filmu, který asi vy si nebudete pamatovat, a jmenovalo se to V žáru noci, In the Heat of the Night. A návštěvníci jsou v takové snaze, aby ta hudba korespondovala s ruchy, aby neexhibovala samotná, ale aby byla právě vycházela ze zvláštních ruchů, aby tam byla slyšet tiše houkačka někde, aby v tom byly prostě praskoty, zvuky, vzdechy. To bylo až na svou dobu jako avantgardní. Tady ta věc je zajímavá tím, že má takovej, až dá se říct, funky spodek. Karel Svoboda používal jako první trošku na úrovni tady synťáky. Tam už byly emulátory a prostě dobrý synťáky moderní, takže to nás hrozně baví. Je to takový osmdesátkovej prostě disco-funk filmovej, no. Celý svět na mě jako na dítě zapůsobil velmi silně, a to tak, že jsem například svou maminku nutil, aby mi vařila ze sulcu amarouny, které vůbec vlastně nebyly dobré, jak se to mamince nepodařilo. A například na podklad soundtracku, který vyšel na LP desce, jsem se svým kamarádem Liborem Hanušem natočil naši první rozhlasovou hru s názvem Koblih. Vzpomínám si, že tehdy jsem poprvé zalitoval, že není možné nějakým způsobem zachytit ten televizní signál, aby si člověk ten seriál mohl pouštět, kdykoliv se mu zachce. Protože tenkrát jsem samozřejmě o možnosti nějaký videorekorderu vůbec nevěděl, to bylo v tom roce 83 nebo 84 tuším. A proto jsem vlastně zkoušel zachytit ten seriál Návštěvníci nějakým vlastním způsobem, že jsem si dokonce kreslil nějakým takovým kvazikomixem ty jednotlivé díly. Ich bin Holger aus Leipzig. Ich bin 24 Jahre und die Besuche habe ich eigentlich, ich kann mich nicht mehr erinnern, aber das muss so Anfang der 80er Jahre gewesen sein. Da war ich vielleicht 6 oder 7. Das war einfach eine gute Science-Fiction-Serie und ich meine, Adam Bernau, das ist einfach so eine Figur, da kannst du dich mit identifizieren. Ja? Ich meine, jeder schreibt mal irgendwelche Hefte voll und da denkt man, okay, es könnte vielleicht irgendeine Formel drin sein, die die Welt retten könnte oder so. Der Objekt Prilbička. Das sah doch aber anders aus. To bylo upraveno pro účel jakési reklamy. Die Besuche und Reklame? Hm? Tady je další, tak to prostě takhle vezmu od vás.
další límeček. To se dává takhle za krček. Als ich dann ins Internet gekommen bin, habe ich gesucht 1999 und habe nichts gefunden über die Besucher. Da habe ich mich gewundert, das war da so eine geniale Serie und da muss es eigentlich irgendwas geben. Und da habe ich mir gesagt, okay, dann mach's selbst. Und seit April 1999 mache ich eine eigene Seite über die Besucher, wo im Prinzip alle Details über die Besucher gezeigt werden. Aber es gibt natürlich Theorien über das Humidieren beispielsweise. Also da streiten sich die Leute, ob das beispielsweise Sex ist oder ob das einfach nur eine Party ist. Es geht bis dazu hin, dass es einfach ein Kartenspiel ist. Prozrať mi, aspoň mi prozrať, co je to humidovat. Ne. Vážně? I tady? Celá rodina z maminčiny strany byla emigrační, takže já jsem měl takovou tu zkušenost s tím, jako když přijedou lidi vybavení z toho západního Německa těmi dary, třeba ta maminka přivezla ty, nebo ta babička a teď vozili to materiál, no a vypadalo to vlastně podobně, jako když ti návštěvníci přijedou do toho hotelu a vytahují ty trsy bankovek. Všechno je v pořádku. No, kdybyste přijeli včera, bylo by všechno lepší, byly ještě dva volné pokoje. Podoba toho světa budoucnosti vlastně je takovou fúzí socialistického a západního přístupu. Ta ruská, lehce patetická, velmi humanistická, postkatastrofální společnost. Ani ve snu by mě nebylo napadlo, že se sem někdy podívám. Není o co stát. Smetiště dějin, rakety, bomby. Neuvěřitelné, že i tohle kdysi vytvořili lidé. Dialektika času. Život a smrt. Je tam evidentně tlačeno na to, že v té radě jsou zastoupeni úplně všichni z toho světa a myslím, že se tam nějak ani moc nehlasuje, prostě se tak nějak všichni jednomyslně shodnou. A zároveň ten západní design s těmi logy a celkově ty záběry z budoucnosti připomínají třeba takové ty dekadentní vize českých filmů 70. let o kapitalismu a imperialismu. Es war auch nichts gegen die NATO und nichts gegen den Warschauer Pakt innerhalb dieser Geschichte. Das war neutral, wie die Tschechen sagen, neutral. Bei den Besuchern heißt ja das erste Motto nicht auffallen, nur nicht auffallen. Und man muss sich ja überlegen, wo sie hinreisen, in ein Land, wo man nicht aus dem Land kommen kann. Co teď? Co teď? Co? Zastavte. Občanské průkazy. Bydlíme v hotelu. To si zjistíme. Prosím, vystupte si. Und mit den Besuchern, die können ja unter der Erde fahren. Da hätte man ja auch durch die Mauer fahren können, beispielsweise. Und deswegen ist es dieses Nicht-Auffallen sozusagen doppelt. Das bedeutet nicht nur wie bei normalen Zeitreisenden, nur nicht, dass man die Zeit verändert, sondern einfach, dass die Leute einfach mitkriegen, oh, mit denen könnte man durch die Mauer fahren. Also unter der Erde. Ja. Ja, das war ein bisschen subversiv. Das haben wir schon, darüber haben wir auch gesprochen, aber wir haben es nicht aggressiv gemacht. Pořád rovně, držte směr severo-severo-západ. Teď to točíte moc. Teď se to točí samo. Já za to nemůžu. Krtku poprvně v životě. A při té cestě zpět do minulosti je taková vlastně rekapitulace toho, jak ta budoucnost se dostala do té své čisté fáze. 2484. Teď jsem se narodila. A teď už nejsem. 2123. Osídlení Marsu. Mírová smlouva. A poté, bez uvedení události, je tam napsáno, je tam řečeno 1989. 1989. 8, 7, 6, 5.
teď se to zastavilo. Na nic nesahejte. Taková pěkná mystická vlastně věc. Taková jaká anticipace budoucího. Das letzte Album von ABBA 1982 hieß The Visitors. Und Adam Bernau, A, B, ABBA. Und wenn man das noch weiter überlegt, Adam Bernau bekommt ja 2034 den Nobelpreis für Physik und den gibt es natürlich in Schweden. Und ABBA kommt aus Schweden. Ob das noch ein Zufall ist, wer weiß. Je můj manžel, akademik Filip, profesor prehistorie a protohistorie na Karlově univerzitě. O slovo se hlásí akademik Filip. Sekce historické bádání. Ani já, ani Ota jsme jaksi o existenci tohoto vědce nic nevěděli. Pro mě bylo setkání se seriálem Návštěvníci na obrazovce, bylo to jako šok. A já, když jsem ho na té obrazovce viděla, mě ho bylo strašně líto, protože už tady nebyl, takže po něm by měla zůstat tady spojení toho jeho jména, jeho postavy s tím potrhlým, vysloveně potrhlým Filipem. Všecko souhlasí. Nalevo mlékárna, napravo hodinářství. Jenže obráceně. Přijeli jsme jinou branou! Pozor! Co se tu motáš, balvane? Vždyť je to jedna směrka! Prosím vás, kdeže to hoří? U Bernaových, ulice v Tůňkách, číslo 15. To byly okamžiky, kdy to se mnou doslova trhlo a někdo tam z nich řekl, to by byly kultovní předměty. To bylo zvláštní. No, něco takového máme v muzeu. Dvě paličky zvoneček, ale účel jsme neznali. Archeologové to odhadli na kultovní předmět z druhé poloviny 19. století. A v jednom tom díle, kdy ta expedice tady měla nějaké něco prostě spletli, nebylo to úspěšné. A oni tam řekli, no když jste s nimi poslali takovýho diletanta. Přípravy k evakuaci ohrožených oblastí pokračují bez ohledu na výsledky té zatracené expedice, kterou jsme vůbec neměli vysílat. Zvlášť, když ji vede diletant. A zazněla tam slova, ta jedna žena, tuším, to byla a řekla, Navrhuji uctít památku akademika Filipa a členů jeho výpravy. Nezlobte se na mě, ale to bylo strašně. Navrhuji vyčkat. Ota ode mě dostal úkol. Najít jméno pro toho bláznivého, popleteného, vedoucího. Normálně seděl jako vždy na zahradě u svého portablu, psal a najednou si všim jednoho jezevčíka, který tam dorážel a roval se o nějaký sousto a on se na to zvíře díval a říkal, Filipe, neho, už jsi měl. Filip, no jo, Filip, to je dobrý. Bude to Filip. Prosím vás, kolik psů má jméno Filip? To je normální. Ale to, co je tady podstatné, kdyby to nebyl historik, kdyby to nebyl akademik Filip a kdyby mu nebyl tak podobný. Paměti, svazek prv. Cituji. Ty krásné dny dětství, rodinné harmonie, snů o velkých vynálezech, prospěšných celých ulic. Nikdy nezapomenu na den svých 11. narozenin. Již proto ne, že tehdy nenávratně zmizel v ohni, který zachvátil náš dům, sešit poznámek a výpočtů týkající se cest za hranice času, kterým jsem později věnoval celé své dílo.
Stále častěji jsem se tehdy setkával se svým velkým učitelem Aloisem Drchlíkem. To sem snad nepatří. Já jsem si rozhodla, že tu památku mého muže hájit musím. A šla jsem všude. U toho soudu. Nebezpečí. To bylo pro mě jako vnitřně takové veliké zadosti učinění. Televize to prohrála. To bylo porušení toho zákona na ochranu osobnosti. A podle toho měla jaksi ta poškozená právo na náhradu. Aby se přejmenovalo to, když se to má vysílat, protože jsem nechtěla, aby se to znova ještě objevilo na obrazovce. Ano, měli bychom se seznámit. Zapomenout, že jsme lidé z roku 2484, že já jsem akademik Richard. Dovolte, abych se zasmál. Země mimo nebezpečí. Země mimo nebezpečí. To by ovšem... Co kontroly? Souhlasí. Omyl v propočtu. Kometa žádná? Už jsem se omluvil. CML je. Já jsem tam podložil takovej čudliček. Zprávu všem televizním okruhům. Země je zachráněna. Ale to znamená, že naše expedice... Ano. Země je zachráněna! Man wird bis 2484 sich noch an die Besucher erinnern. Vielleicht gibt es dann wirklich mal eine echte Expedition in die Vergangenheit. Wer weiß. Já se přiznám, když jsem přišel na pražskou fakultu filozofickou studovat, že jsem zastihl takzvanou silnou generaci. Jako nechtěl říct tady do toho dokumentu, co to je umidace. Možná později. Kde se to zas přistá? Doma. Kam? Je to na náměstí vedle kina. Víte to určitě, rychle nasedat. Musíme do tiskárny. A proč? Neptejte se, Karas, to všecko Káťa. Podívejte tamhle. Gomec, skutečný Gomec. Karas, rychle, Karas. Nejvyšší čas, že odjíždíme. Zakrtkovat